Ti taky, jak na to teď koukám. Tam to vypadá dobře. Tady je něco. Což je true, true prepare. A to je ta milice. Tak to asi nebudu obtěžovat tam posílat jízdu. Uznávám, tahle jednotka dostala solidní bití, obolovám se. Pardon. To je co raději takhle. Ne, spíš já myslím tady přesně rožek, jakože. Tak takhle, no. Mě prostě stojí a nechají se střílet, dívejte se na ně. Obdivuju jejich odvahu. Skutku. Nebo jejich šílenost, to je jedno celkem. My jsme trochu blbé pozici. Střílí. Jak se na tom unavení, hm? A je husaři, pozor. Oni asi do toho jdou, co? To snad daj. Dívejte se na šílence prostě. Tohle je prostě šílený. Oni teda ti dělostřelci moc nevidí, jo, ale... To nemají šanci normálně se tam dostat, no jistě. No, to všechno stáhl do měst. Já nechápu, že se na mě posílá postupně ten komplet, o tomu fakt moc nerozumím. Ta jednotka se snad nevrátí tam ta vzadu. Jako tadle. No dobře, no, tak. The men are fatigued, sir, and must rest a while. Já jsem nečekal, že oni by se zase, že by oni by si stoupili za ten plotek, dobře. To mám z vás radost. Na nic je na čase hrdině postoupit do města. Děla necháme tady. Já mám tu jízdu. Ah. Zničit. Jak řekl Napoleon tenkrát, pryč s tím. Akorát to není polská jízda toto. Pryč s tím. Čorč, a bylo to pryč. Ti budu hlídat děla. Předu.
Cože? Už tak nízká. On do nich tre... Oh shit. No. Tak to pardon, hoši, toho jsem si ale vůbec se nevšiml. Moje jednotka. Moje jednotka zas, au. To jsem si vůbec nevšiml, ale absolutně vůbec, ani omylem. Taky mě to mohlo napadnout, že ten komplet to furt takhle rád dá vás. Co se sformujou, by mohli za chvilku utíkat. No mě furt střílí do toho baráku. Moc se mu to nedaří, člověče. Tak upředu. Vy přece vy je nemůžete vidět, proboha. Ne, bacha na ty miny. Říkám bacha na ty miny. To jsou oni? Jo. Ty, ale to mě štve, to. Za to zaplatíte teď. To mě sejří. Ach jo, já jsem si to vůbec nevšiml, mě to nenapadlo. No což no. Co se dá zpětně dělat? Já jsem myslel, že mě do toho vystřel kartáčem totiž. A vůbec si nenapadlo, že tam můžou být ty... Se prolom, to je pro boha. Víš, oni ještě prohrajou s usarama, tyjo. Jak jsou teď na tom špatně psychicky. Dobře, no tak pomaličku budeme postupovat. Tak a vzhledem k tomu, že mám strach, že by šli nějak úplně šíleně, tak... Takže takhle. Co moje jízda? Oni se prolomijou. Ale všechno kvůli debilním bodákům, do prkna. Ne, počkat, tady mám všechno kvůli stupidním bodákům, ty vole. Kterých jsem si nevšiml. Je jich 11, skvělý, takže jsem přišel o jednotku. O skvěle drahou jednotku. Wow, kvůli vlastní neschopnosti, to bych si nalískal. Ach jo. Já chápu, že... Demence, Jirkoc, to mělo teď býti. Jirko, ty jsi neschopný. Aj, ale fakt to byl fail jako prase. Snad projdu. Co to bylo? Tady jsem si že nějakou španělštinu. Jsem přišel o super jednotku, která je drahá jako prase. Jak můžou vyhrávat, ty vole?
Jsou ty bodáky taky mimochodem. Jo, tady jsem si do španělštinu asi. To by je mohlo už vyklepat. Vím, že to není zrovna nejefektivnější formace, co tam teď mám, ale tak... Víte co. Jaký je můžu nějaký Montanos, ty vole, dávat? Jo, to je 96, já jsem četl 60. No ale i tak. Děkuju. Teď normálně čirá frustrace. Oni fakt nikoho netrefili. Tady jednoho, dva, tři, čtyři. We have taken the building, sir. No shit. Co to bylo? Aha. Aha. Garde révolutionnaire. L'infanterie suisse attend les ordres. Pryč, co to bylo? Aha. Ne, hoši, nepřeskálejte se prostě normálně. Do nich začnete střílet. Co na tom tak těžkýho? Ti to dali naštěstí. Jsem se na mě vyděsil, že to nedají. To je prostě, já přijdu tak stupině o celou jednotku jízdy, úplně plnou. Další dělostřelci, co? Já počkat, počkat, ta jízda se mi tam nelíbí. Au. Je zajímavé, že Poláci mluví francouzsky. Jsi si nějací naturalizovaní. Se vrací na druhý kolo, člověč. Tam pročí se řady ten dělostřelec, člověče. Co tam nedostřelíte do nich? Tíhle. Oni naštěstí se snaží střílet sem nahoru, což jako má nějaký účinek, ale jenom slabý, slabounky.
Jediný moje štěstí, ty vole. Ně, jsem tam nevlesu. Víte co? Nejsou tady někde bodáky, doufám, nebo tak něco. Tohle bylo hodně dodrbáno. Hodně, hodně silně dodrbáno. Dobře. Jdem jim pomoct. Nebo ne, oni ujíždí. V tom případě si nebudu dělat nějaký problémy a... Co ti dělat, střelci? Výborně. Už můžeme postoupit dopředu. Jsem rád. Tohle je docela jako odvážný krok. Snažit se tam vrátit, proto dělá jako celkem odvážný. Dva, jo. Jo, oni totiž se sedli, borci, no. Tak ale bacha. Oni se sedli. Já si útok, co? Ne, nepronásledujte nás. Děkujem. My nechcem. To by se jednotka, ne? Jo. Ale stejně mě štvou ty děla. Strašně hrozně moc. Úplně neuvěřitelně brutálně. Houby děla, ta jízda samozřejmě. Rozumíme si. Vystřelíte do nich? Vystřelíte do nich. Vystřelíte do nich? Haló? Oni tam nejsou všichni, ne? Nejsou. Ti se tady radši kryjou. Pál! Díky, že jste vystřelili taky. V takové blízké je to celkem smrtící. A jste je dodrbáno zase. 30 méně než posledně, ale prostě přijít o plnou, čerstvě vycvičenou jednotku jízdy. To si zasloužil má je potlesk. Jakou antimedailí. Nějaká antimedaile. Všechno to tu hoří. Smutný, no. A gauche, marche. Aha, tak Norsko, ono vzniklo Norsko. Ono vzniklo nebo bylo Norsko? Možná udělali ti Švédi, Norsko. Kde máme Katalonsko? Nechci to řešit, takže si vemte tady. Vaše požadavky musíme odmítnout. Jo, no dáváte nám nějakou oblast, my to musíme odmítnout, jako sorry, ale nechcem. Dobře, tak já vám dám všechno toto, když si to vezmete. A dostanu vás normálně
zpátky do 19. století. Díky. Dostaneme vás zpátky do 17. století. Teda kecám o 19. Je pravda, budete si to muset opravit sami, no ale... A myslím, že to přežijete, ne? Ni? Tady se to bude cítit ještě chvíli. Nemůžu věřit tomu, že jsem přišel o tu jednotku. Prostě nemůžu. Tak jdem dál. Má, bych si zasloužil facku za tohle. Co chcete, Švédi? To jsem se obával. Asi jo. Jo no, plujte pryč, to je chytrý. Ať tam necháte svoji jednotku na pospas. No, spíš svoji armádu na pospas. No tak jistě, že toto nedám, že jo. Britové mají armády, ale žádnou vůbec nevyužijou. No. Míra zase někam pochoduje na Sicílii, tyve. Já vím. Mají to celkem dost, že? Prêt à recevoir vos ordres? Monsieur, vos ordres? Cette terre nous revient de droit. Kdybych měl toto zabrat. Švýcaři nikam... Myslel jsem si, že někam půjdu aspoň. Jak to vypadá tady? Ještě jednu milici bychom tam asi mohli narvat. Co mi dokonce zkušenost. Už to opravujete, Oši? Jo, už opravuji svůj milit tady akademii. Mohl jsem jim to opravit sám, no, uznávám. Hele, Britové. Tož snadný to cíl. Spousta jízdy. Lightfoot Rifles. No vzhledem k tomu, že máme už jenom jednu jízdu, tak je to celkem... Je to v celku špatné, nicméně Gibraltar by se hodil. Aby tam Britové už konečně vypadli úplně. A určitě Gibraltar bude mít dobrý income. Lawrence Hawking. Ale furt nemůžu věřit tomu failu předchozímu. Tak jo, Britové. Očividně je to přímo u Gibraltaru. A oni mají ty jednotky. Já vlastně jsou neviditelní, že? Řekněme, že jsem. Druhý dělo.
Tady vidím nějaký rifles. Ne, tak to jsou... To jsou z toho islámy, sorry. No to, tady vidím nějaký rifles, aha. Akorát, že to nejsou rifles. A jinak dobrý. Jako pokus to bylo celkem dobrý. Sakra, by mě tam nevěli. Radši zabezpečím, aby sem nevěli. No co s tou jízdou teda no? Trefíte něco? A jo, člověče. Tak to mě příjemně překvapuje. Ti tu dostanou. Tak šuboši. On se fakt jde schovat za baráky, jo. Tady bych si dal z kulometa. To až trochu později teda, no, ale... I tak. Jo, ku podivu, ta palba z toho dělá je docela přesná, aj. Jaký to má přesnost to dělo? 65, hm? Tak na tu jednotku jsem nevybral. Tak to budou zálohy. Přímo pro děla. Protože že ho ti pochodují pryč. Ho? Aaaa! Ten děl se zase nepusu. Možná byste tam fakt chtěli utíkat. Přesně tohle jsem se bál totiž. Uf, to bylo celkem těsný. Není tady někde bodák nebo něco takovýho. Naštěstí ne. Cože? Jak to dořiti mohli prorvat? A kde je ta jedno? Aha. Dobře, tak já tam... Nechápu, jak se mi to podařilo prorvat to kare, ale dobře. Musíš říct, že to jenom blbá lehká jízda. To mě překvapuje teda. To jsem zklamal v celku.